mladý matem, ok, je tady mladý matem, starý matem, je tady úplně všechno, je tady vykulený matem, je tady silný matem, nasraný matem, je tady plešatý matem, je tady vtf, proč je tady dejdr? Ještě nenarozený matem. Dobře, tohle to jsem asi vidět nemusel. Prosím! A dneska neumím udělat normální pozdrav. Pokud jste tady nový, tak určitě víte, že má videa oplývají retardací. A proto se dneska podíváme na něco, co je ještě retardovanější než moje videa. Určitě jste někdy přemýšlel nad tím, nebo se to pravděpodobně udělal, že jste zadali jméno youtubera do Google nebo do YouTube. Zkoušeli jste, co vám to najde. Já jsem tohle to nikdy neskoušel. Ale za to jsem zkoušel vyfotit okurku, která byla ve slavě a poslat jí kamarádce, která mi na to následně odvětila, že to není její velikost. Proč všichni myslí perverzně? Já jsem to takhle nemyslel. Nevermind, jdeme dál. Krve, dneska si teda podíváme na to, co když zadáme matem nebo nějakého jiného youtubera do Google nebo do YouTube, co nám vyjede. Koukej, jo, ukáži následovně. Máme tady Google, napíšeme matem a vyjede mi můj kanál. Wow, to jsem vůbec nečekal. Karavani, rozhodl jsem se, že pokud uvidím nějaký strašně špatný video, Světu jsem si vymyslel takovou hodně zajímavou věc. Budu křičet. Jakože hodně křičet. Tady si myslím, že to nemusíme ukázat, můžeme jít rovno na to, jdeme na domovskou stránku YouTube, takže dáme YouTube. Aaaa! Když já nespím, tak nikdo spát nebude. Co by jsem neměl tak moc křičet, dobře. Protože křičení asi pozastavuju, OK? Aaaa! Teď jsme tady na domovské stránce mého kanálu, očekávám, že jsem se hodně posunul. Tak jo, dáme tady, jsem odhlášený, abyste jako neviděli, co já normálně vyhledávám. A dáme tady, jestli si někdo natáčel to, že jsme se někdy vůbec potkali. Takže takže dáme potkal. Potkal jsem tě po letech, ok, tak to asi ne. Potkal jsem matema. Ne, to je? To je? Matem. What the fuck? To je týpek! Ty vole, je mi fakt mega podobnej. Kámo, co to je? What? Počkej, já to musím trošičku vyrovnat. Cože ten typ? Počkej, neříkej mi, že se prostě nesou něco ve stylu. Hej kámo, hej matem, můžeš se s tebou vyfotit? Já nejsem matem. Kámo, neříkej mi, že ten typek řekl. Jo kámo, pojď si na fotku, já jsem ten matem. Kurva, je matem, matem. Že se tohle to nestalo? Kámo, jestli toho typka někdo znáte, teďka hnedka mu napište, ať mě kontaktuje. A pokud na to video bude 7000 like, 7000 lajků. Teďka jsem odjel někam pryč. Já si ho pozvu do videa a natočíme dvojník te. What the fuck? On vážně dělá, že to jsem já. Mateme, on tě musí mít celý a pořádně, ale jo? Ale vole, natáčíš, no? Matem intro. A počkej, matem intro song, což je to se najde. Takže dáme tady matem intro, protože pár tady těch inter viděl. Nebudu vám kecat, který ty intra jsou fakt sračky. Hello, motherfucker. Já mu tohleto video jsem dával do videa. Musela jsem to i Moonovi. Moonová reakce byla následující. Jožík. Co? Já jdu zkoušit z mostu, pak. Já jsem nikdy nechápal aféru Joži. Nikdy jsem nechápal, proč to lidi sledujou. Ale je fakt smutný, že to mám víc sledující než já. Dobře, intro forma. Kámo, to nedělal to intro, tady se týpek. Ty to máš s tím sound effectem! Jeden dislike dazer. To fuck, ono 6 dazerů. Kámo, intro prim. Ne, já už to teďka vidím. Minecraft chleba mačko SK. Ne, co to? Čau lidi, já jsem Matem a mám to nejlepší intro na světě. Neříkejte mi, že si ty týmci myslí, že to mám budu pout. Dobře, máme tady intro for Matem, intro pro Matem. A jo, proč je tam ta mezerva? Template. Dazer a Matem, ne, že nám nikdo nedělal. Stop that shit. Dazer. To je. Ne, co je tohle? Já někdo to všechno vody zlajkoval, ale já jsem to nedal. To bylo moc pěkný. Kuky a ma... Ježiš, ne. Možná nenahrál moje video. Aha, tady intro se hodně hejbe. Intro para matem. To je třeba super, hej. Ale nevím, jestli to úplně dělal pro mě. To je intro para matem, což je... počkej, Google Translate. Intro para... Jo, pro matema intro, jo. To mi nemohlo možná dojít. Dobře, interstatio, dobře, dáme matemice. Dobře, dobrý, ježi, to jsou moje videa. Byl to pravý matemicek, ukáž. Byl to pravý matemicek, nebo nebyl? Čau, možná jsem mohl další video, dnešní video je z Minecraftu. Jsem na serveru Survive.
Kámo, ten týpek se jmenuje Mattmice. Jak to můžu být já? Kámo, týpek si prostě koupí originálku. Prakticky stejný nick, co mám já, akorát tam. Tak tady to bude kvalitní video, když se pojáš na tu miniaturu. A to hodnocení. A Vy to, můj chlapče, ne. Dobře, my jsem aspoň sundal. Jakub Mc, to nejsem já. Aha, jo, já jsem se nefajtoval. Aha, my se na jenom stáli. A on si to natáčel. O, tady ty starý dobrý časy. Kámo, s Dominikem, když jsme hráli ty vado. Jo, Skywards. Aha, já jsem chtěl říct Annihilation. No, dobrý. To je všude moje videa. A proč má plný nos? Třeba. Již dej mi, co spadlo teďka. Já jsem nechtěl zapnout. Cím se není o mnoho lépe a můžeme pokračovat. Jim nedochází, že Matemíček je herní nick a je to zdrobnělina od Matem, co znamená, že dneska kreslíme Matema. Ale já tam nemám velký co? Kámo, tady to nachází takové srance. Musíme zadat klasický Matem, no zadáme klasický Matem, a co mi to vyhledá? Jo, moje videa, jo dobrý, v pohodě, promiň. Ale berte to pozitivně, pokud tohleto video bude na hovno, stále bude lepší než 5 hodin sedět na záchodě. Ježíš, promiň, to jsem nemyslel, já jsem to také nemyslel, já jsem nechtěl nikoho urazit. Stále jedu a stále, schovka Matem. Matem, YouTube poop. Jo, Lego 007 las mi udlal YouTube. Já mám jednu klíčovou věc, co? Penis. Ano, tohle to není vtipný, tohle to nebylo. Go Matem, Jesus Christ, proč to našlo tady tu fotku? Můžeš mi říct, proč to našlo tady tu fotku? Když tam nejsem já. Takže vlastně na 90% fotek vlastně nejsem ani já, je tady mladý Matem, ok, je tady mladý Matem, starý Matem, je tady úplně všechno, je tady vykulený Matem, je tady silný Matem, nasranej Matem, je tady plešatej Matem, je tady WTF, proč je tady ještě nenarozený Matem. Tak já jsem to video chtěl ukončit a všiml jsem si tady takové dost zajímavé věci. YouTube a je před týdnem. A hlavně to vypadá mega dobře, takže a lidi mi to i doporučovali, takže se na to podíváme tady, protože kromě pokud byste chtěli, aby jsme natáčeli YouTube pupy, jsem hodně aspoň těch 3000 lajků. 3000 bude ten můj kamarád hodnej. Za 3000 lajků začneme natáčet YouTube pupy, tak jsem hodně 3000 lajků. Vítejte v tom nejlepším pořadu, vážně moje keci, běž k oknu. Otevří ho. A vyskoč. Mám králíka a říkám mu guláš. Kuda, hej. Vlezu do ledničky, i když vím, že tam nic není. Já taky. Vždycky. Ale to je pravda. Když seru, jak se říká, co vložíš, to vloží. Nemám žádný kozy, ale ne fakt. Dejte mi někdo kozy. Ty máš mít kozy. Ty 1.8 jsou nejlepší. Ty zmrde prolhana. Co? Poušu si do kabelu od sluchátek, už jsem 3 kabely překousal. Jen tak dál, za chvíli budeš jako vagónky. Proč vagónky? Vagónky nekousaj kable. Tohle je nejlepší YouTube, který jsem kdy viděl na mě. Čili teďka vytváříte YouTube popy. XD. Už si s ním ale nehraju několik let. XD. Říkaj, já se zaseknu. XD. Jo, aha, jo, zase jsem se do... Pizza Foxy klišák? Prej ne. Jednou jsem... Prej pořád ne. Lidi, co si o sobě moc myslí, nikdo nemá rád. Já jsem nejlepší. Tak to bylo vytržený z kontextu, tohleto. Tohle to nebylo vtip! Máš nového kamaráda, natoč boyfriend... ne, počkej, tak to není. Prase. Ale já jsem to takhle udělal. Všichni teďka jděte pod tohleto video a napište tam URO. Máte vůbec nějaký komentáře? Načti se. Prosím. Prosím! Máte mi chce! Ne, já se doufám, že to už ty video... Víte se, že když budu řovat do polštáře, tak někdo ne... Co to kur... Dobře, takže tady máme prakticky reakci na Minecraft skiny. Pouze jeden obličej vždy rozesněje mě, když mám špatnou náladu, a to tenhle. Větrák. Proč je tam větrák? No, jelikož tohleto video už má docela rozmí. Ježišmarja, ono nám je tady to nějak pádá. Tohleto video mělo hodně view, tak se zadáme i nějaké ty slavnější youtubery. Takže kdo je teďka hodně sledovaný? Mína. Moc hezké. Pak je tady Datel. Dobře, kdo je další hodně sledovaný? Tari. Tak, máme tady Tariho. Je, jak tady vykuk. Nech mě. Můžete mi někdo vysvětlit, proč je u Vedryho fotky napsáno Tari je nej? Mi to někdo prosím vysvětlit. Cokoliv! Já tady v tom videu hodně křičím, já si myslím, že já zítra nebudu mít žádný hlas. Adam Kajumi. Dobře, tohle to jsem asi vidět nemusel. A few moments later. 4.98, narodil se Dazer a byl to asi 8,5 metrů do výšky, skoro 5 fps. Celé život čeká na povzdechy a lagy. Dobře, já si myslím, že tohle to stačí, já si myslím, že tohle už bylo moc, že tohle fakt bylo moc. Měl vám se vám tohleto video líbilo, jestli ano, určitě dejte like, pokud chcete, aby se si pozval svého dvojníka do videa, tak se určitě dejte 7000 lajků, já se vám učinu a zatím čo?